Čus, zase Šifrika, dneska Šifriko, zase z dalšího Magicraftu smaky. Čusík. Dneska lidi, jak můžete vidět za náma, zase nacházíme u těch Yetiů, jako jsme viděli minule vlastně u Makiny, když jsme to natáčeli k ní. Dneska, co chceš, tady furt nějaká slepice ke mně jde. Dneska teda budeme ještě zabít na začátek teda ty Yeti, protože jsme si řekli, že bychom mohli si ještě dodělat v questech, bychom si mohli dodělat Yeti Jacket, což je v podstatě taková jakoby, jak to říct, bunda ještě z toho Alpha Yetiho. Takže bychom se na to mohli právě kouknout, protože by měla jako být podle mě lepší než tady ta klasická z toho normálního Yetiho, chápem se. A uvidíme, jak, jako, jestli na nás vůbec jako vyzbyde na oba dva, protože já si spíš myslím, že ji budeme mít jenom jeden z nás. Takže, Maki, doufám, že ti nevadí, ji budu mít jenom já, že? No ne, já už jsem smířená. Cože? Já jen přemýšlím, čím ho, mám toho velkýho Yetiho fláka, ty si tady tím steel leafem nebo tou sekerou obří. No, nechci nic říkat, ale teda ta ice bomba, Maki, nechceš po něm taky hodit ice bombu? Dobře. Když ty už ty ice bomby máš, jo? Jo, jo. Protože ty ice bomby teda dávají hrozně velký damage. No, nicméně lidi, že na to se dneska koukneme a ještě potom bychom chtěli teda dneska stihnout i zároveň teda tu ledovou královnu, která bude celkem jako zajímavá, já se na to docela těším. A uvidíme, jestli to teda stihneme. Dobrý, je pojem. Poslala jsem 5 ice bomb. Ty to asi vytvořili. Dobře, Maki, kolik máme teda těch Yeti? 8. 8. To máš na chestplate. To je na chestplate jeden, no, takže fakt to bude asi, no tak chceš jenom jeden udělat, nebo jo, ještě chceš? Jo, já ho nepotřebuju. No dobře, tak no. Počkej, to já se teda, jo, tam zadala, super. Přemýšlím, co vytáhnu, asi možná takhle tohle, schválně, Já je to lepší, 7 a 3, chills a takhle s protection 2, jo, není to vůbec špatný. Takže v tom případě už rovnou můžeme teda asi zajít k té ježibabě, nebo k té královně Ježibaby, ledový. Okay. Která by měla být, počkej, já si tady vytáhnu tu mapu, mám dojem, že jsme, jo, jsme kousek vodní, tady takhle tím směrem, takže tam bude mít zase ty tučňáčky. Tady se těším. Ty by vždycky hrozně roztomilý. Aká teda, Maki, teďko největší problém, máme nějaký bloky? Jo, něco mám. Já teda nemám ani prd. Maximálně teda můžu vytáhnout sekerku. Počkej, jo. Kam jsi šel? Já tam asi. Kousek tady odsuť. Jo, ještě si jako neviděl své tučňáky. Aha, vlk! Jde po mě vlk! Já si pár říkám, kam šla Makina, tamhle je, aha. No, zajímavý. No, okej, okay. Já tak já narubu nějaký dřevo. No. To se bude tak či tak určitě já hodit. Já tolik zase nemám, jako abychom vylezli nahoru. No právě proto, já beru jako dřevo, dám to na plenky a budem moc vylez teda úplně já až nahoru. Já se můžu dělat taky, no. Je obří nějaký strom, super. Tak to můžeme takhle hezky využít. To vypadá, jak kdyby to byl nějaký vánoční stromek. Ježíš Maki, já tady mám ovci, která má na sobě klobouk. Krása. Zajímavý. OK, hele, uděláme plenky, tohoto dáme do háje, tak. Tak jo, taky. Jdu nahoru. OK, já mám stack, to by mělo stačit. Já mám víc než stack. Tak schválně, kdo tam bude dřív. OK. Dělej. Jsem se slyšel, to asi neurychlím, asi tam bude Makina dřív teda jako no. Bohužel. Přeslyším, jak tam Makina kliká. Já teď už jsem taky tady. Měla jsem dřív. Nevadí. Nicméně mi se hrozně ten hrad vždycky líbil, abych se přiznal. Jo. Ten je prostě strašně hezký, jak je duhovej. Ahoj, zlatíčka. Tady koukaj. Hele, hrozná škoda, že si toho tuž nějaká prostě nemůžeme vzít domů. Jo, jako teďka v tý zoo, viď. Zoo. No. Jo, tohleto. No, hele, jako vidíš bio, no. Ty koule. Koule? No. Jaký koule? Ne, takhle, když se podíváš, kde seš? No, tady za tebou. Jo. Tímhle tím směrem dole, takhle ty jako... To je prosím tě voda pod tím. Aby ne mo... tu vodu, ještě pod tím. Tamhle pod tím taky. Jsou nějaký koule. No. A jo, tamhle. To je trošku divný, počkej, tak můžem tam zajít, jestli chceš nejdřív ještě než tam půjdem. Pojďme to vyzkoušet, pojďme to se na to kouknout. Já teda vidím jenom jednu kouli teda, jo, abych se přiznal, jo. Já vidím ještě tamhle. Tady, no a i tady je.
Počkej, tady pode mnou. Jo, já vím, co to je. Tam je úplně normální klasický místo. Tam je biom nějaký takový jako vytvořený prostě, je, no. Je, vesnice tady je. Kde? Hned u toho. Má, jo, a jo, já jsem slepej, sorry. Ale myslím si, že moji tady villageři nejsou. Počkej, já už slyším kováře. Oh, tady je mrtvola draka! Ice dragon zrovna. No vidíš. Ale z něho vajíčko podle mě na 100% nebude, protože to bude podle mě nějaká, jo, to je stage 2 dokonce, no tak to z toho vajíčko na 100% není. Přemýšlím, co teda jako vyhodím, že... Ryby safír. Tohle to třeba, hele, schvá. Tady není. Blisfeldru safír, no to určitě. Čekaj, já z toho draka chci sebrat dobrý, jo, mám hlavu. Já mám k něčemu hlava dračí. To ti asi taky jako neřeknu, k čemu ti je hlava. Tady jsou věci z draka, tak jestli to chci sebrat. Čekaj, já bych si možná mohl vytáhnout backpack, ale ten... Já ho nemám u sebe, sakra. Taky, tak jo, tak půjdeme asi dovnitř. Nejlepší, kudy se dostat dovnitř, jsem viděl tady tudy. Možná, tady prostě jakože úplně vchod. Jo. Tak... Ježišmarja, vážně, tady je ten barák až takhle vysoko? Oni jsou i na tom hradu. A jo. Tak to by mě nenapadlo, dobře. Okej, chudáci villagerové, ty, co jsou nahoře zaseklí. No, teď ten villager tam nahoře. Tak já bych si dneska někam šel, vystoupí ven a padá tam prostě, no. To by bylo dobrý. Ach jo. Hele, zatím jsem teda nenašel pořádný vchod. Což mě trošičku děsí. Já si jo. Jo? A kde? Kousek odtamtud, kde jsem byla. Je, au. Jo, jasně, my musíme jít tady tudy, já jsem právě to jenom prošel, no. To je ten problém. Jo. Dobrý, tak já tady projdu. Jdu teda rychle au. Za makinou. Makio, maki a parkour, a. Jasně. Ale snažím se, fakt se snažím. A já to tady osvětlím, jo. Mhm. Já už to z té vidím na tom, že má... Au. Hele, já to ještě vidím možná na to, že já si vypnu ten podělaný autojump, protože on už tady zase je autojump. A ten autojump je opravdu špatný. Tak běž. Já tady jsem spadla, jasný, protože jsem se tam nemala dostat. No, já taky se tam nemůžu dostat, takže já to tady jakhle zničím. Tak. Takhle. A můžeme se konečně dostat někam dál, jo? Tak, jsme tady. No, jenom teda trošku... Maky to vyskákala. Nechápu, jak to tady teda je takhle udělaný, to teda jako fakt nevím, kdo to stavěl. Aha, počkej, tak tady zase jako se už dostane maky, počkej. Mám dřevo. Dost mohla přeskočit, ne? Ale nebudu to riskovat, jo? Lidi maky našel... má křivý nohy. Našel jsem tady ice bow. Jako ledovej luk. Ten bych si možná mohl vzít hezky, místo jo, klidně, třeba dřeva nějakýho. To fakt jako nepotřebujem. Kam šla? Nevím sem. Hele, čestka. Počkej, co tam bude? Ó, oh, aurora bloky. Maky, to jsou právě ty barevný bloky, mám je vzít? Jo, vem si je. Jako jestli je budeme něco používat, víš? Ne. No, takže ale ne. Klidně si je vem. Tak je brade, budu. Kašlu na to. Ale jo, nahoru půjdeme tady tudy asi. Za makinou. Ty potvoro, chcípni. Co tam máš? Nevím, nějaká divná něco. Divná stvůra? Jo. Ok, tak já tady asi budu osvícet, to vidím na to. Hele, další čestka. Hele, celkem nic moc. Hej, enderbow, ten by se možná taky hodil. Jo, taky čmajznu. Jo. Jo, a jde dál. Au! Zase. Bože, ok, tohle to vyhodím ven. Jste už ty donaty umři. Používat au. Nebudu. Au. Au. Co to tady? Nějaký ledový night, viď? No, něco tak. Jako je to hezký, ale je to pěkně otravný. Zas další? Ne, to byl jak voják. Voják? Jak voják. Co je tady? Jako strážce, kdyby to bylo. Čestka. Nic. Nějaký kraviny v tom byly. A já vůbec jsem teďko kudy dál. Ale možná... Je tam nahoře nějaký... Jo, tady je vchod, hele. Možná tady tady musíme nahoru. Jo, jo. Taky se tam hezky vystoupáme nahoru. Jo, tudy. Já myslím si, že už blízko budeme tý čarodejnici, protože slyším nějaký, jakoby takový...
Myslím, že jsme šli špatně. No prčit. Počkej, já to schválně tady proto, já pro myslím, kopu. Že minule jsme se tady prokopávali skrz, jako naskrz. Aha, prokopávali, protože jsme vůbec reálně nevěděli, jako kudy máme teda sakra dál jít, no. Jo, my jsme tady, to počkej, já to prokopu spíš tady. Možná mám takový dojem, že se budeme muset dostat někam jako tady vedle, jo. No. Počkej, schválně, my jsme, jo, jasně, tak se prokopeme tady tudy. To by, jo, hele, něco tam je. Koukej na to. Aha, jo, počkej, to je ještě blok, boha. Kut. Pod tím dáme blok a jsme tady, tak. Tady teda nic není, tak půjdeme asi dolů. Nebo byli jsme tady, nebyli jsme tady, ne? Já trošku jako nevím, jako kudy máme fakt jít teďko. Jo, tady máme tady to. Já si umřu. Nikdo tam zabijí? Jo. Tady jsem někoho zabil. Že jsem byl jenom fláknul jednou. Počkej, já se potřebuju najíst. Já si fakt říkám, jako kudy máme jít dál. Ale vím, že taky jako pamatuju si, že jsme prostě měli problém před tím, že jsme vůbec nevěděli, kudy máme dál jít, no. Nebo to zkusím prokopat ještě tady tudy, počkej, schválně, kam se dostaneme, když to prokopu tady. Jo, pozor, tady nemáme nic. Jo, ale už tady něco máme, jo, takže pozor. Ještě prokopu jednou. Ty Aurora bloky jsou docela odolní, jak tak na to koukám. Hele, dostal jsem se teda dál, já půjdu teda nahoru. Ty necháš mě bejt jako, zmetku jeden. Je po něm, dobrý. Můžu to zničit něčím jako nějak rychlejc, možná i tímhle tím to můžu zničit jo rychlejc, než tím krumpáčem. Královno. Ty, kde ta královna je, mi řekni, Maki. Neřeknu. Wow. Tady je led. Maki, já jsem našel skleněný sword, který dává 42 attack damage. Hustý, ale asi jako jsem možná blízko, tady je led. Jo. Místnosti. Tak počkej, tak já dám tepe makoušek. Au. Hele, jo, možná nad náma, podle mě. Tak já to tady taky takhle vyskáču a zkusím se tam teda nějak dostat. Tenhle nějak zkusím zničit. Samozřejmě se tady z toho dostávám vodu. Hele, znič to. Tak. Ty, ale možná máš pravdu, hele, když se dostaneme nahoru, tak by to dávalo logiku, že tam bude asi teda ta královna, no. Pomalu. Prosím, řekni mi, že tady už máme ty, tady jsou glowstony, Maki. Jo, Snow Queen. Jsme tu lidi! Jsme u ní! Zadělávám díry, rychle. Dobře, tak já zkusím ten... Aha, Maki. Víš ten Glassword? No. Ježiši, se to laglo. Když někoho hitneš, no, tak on se zničí. Jaj. Tak to je fakt jako super, no. Takže já teď nemám meč. Dobře. Hned ti půjdu pomoct. Ty seš tam s ní dole? No, ona se jako trochu dostala. Jo, dobrý. Holka, pojďte k nám. Takhle ze spoda jí hitovat nemůžeš, ale jenom když spadne dolů. Hlavně má si to teda ničí pod sebou, což je taky celkem zajímavý. Ale už mám jen polovinu HPček. Ty tam máš nějaký kámoše? Ne. Nějaký kámoš tady jako je, no, jako nahoře. Dobrý, na dva hity. Kej, kde je ta královna? Nahoře, nad náma furt. Aha. Hej, slez dolů. Ona se tam ale nahoře hituje, sama o ty věci nahoře, všimáš si toho? Jo. Docela jako takový mohla trošku podivný. Jako dolů. No mohla by, no. Já trošku nechápu, co tam jako dělá. Počkej, tak hele, enderbow, jo. Mhm, tak to ještě musel bych se teda jako trefit, no. Hele, teď půjde. Tak jsem aspoň jednou bouchnul. Musíš počkat, Maki. Teď. Kurňa! Jo, hitnul jsem zase. Kurňa, kam jsem se to dostal zase? Trošku jako help. Maki... Víš co? Co pak? Maki spadla.
pohodě. Aha, nevadí. Máme tak málo HPček, ta královna. Yes! Mám jí. Ok, teďka jako nic, no. Je mrtvá, konečně. Takže jo, já se musím kouknout, co tady teda z ní teda všechno spadlo. Máme tady samozřejmě nějakou tu věcičku. Takže snowball, jo, Makina to všechno sebrala. Tady máš ještě, jo, hlavu mám jí. Seeker bow. Aha. A ještě koukneme dolů, jestli to náhodou teda nespadlo tady dolů. Co to tady je? Je to perfect. A ne, co to bylo? To je jenom led. Aha, tak to nic. Dobře, tak v tom případě teda porazili jsme královnu. To máme. Že quest hotovej. Seeker bow jsme teda taky sebrali, to je taky super. Ale teď potřebujeme vytvořit Lamp of Cinders, sorry. Což je teda věc, kterou budeme potom potřebovat na nějaký, no možná tohoto ne, já no, nevím. No, jak se to dělá? Já možná vím, kde se ta lampa se sbírá. Jo, já ne. Mám takový dojem, že my teda musíme teďko sehnat nějakou tu fazoli, která nám vyroste. No. Tam, jak jsou ty obří mraky a takhle, jak můžeš jít nahoru na ten ostrov v fózovkách těch obrů. No. No a tam podle mě tohle se má sebrat. Ono je to jako nějaká lampa s olejem ohnivým. No. A to potom dáme na to trní, jak je kolem toho obřího hradu. No. No. A nevím, jakoby, kde sebrat jenom tu fazoli. To se na to budeme ještě muset kouknout, ty fazoli. Ale zaprvé, nejdřív se musíme dostat nějak odsud. Už jsem dole. Jo? Byl nějaký rychlý, říká se, co ten enderbow? Nebo nejsem úplně dole, ne. Ale skoro dole. Já jsem si myslel, že enderbow bude fungovat tím stylem, že kam to střelíte, tak tam se portnete, ale evidentně ne. Tak jo, já jdu k Maki, dobrý den. Dobrý den. Tak, teď jsem mám umřel. Takže si vezmu ten experiment, ten hezky spapáme. Mystery meat, oh nice. A musíme teda se potom teda kouknout na mapu, já už teďko koukám na tu mapu. Nejdřív se musíme teda nějak dostat právě tady k tomu hradu. Ten hrad, ten je tam dole pod náma, jak tam vidíte, takový ten čtverec. A mezi tím, nad tím jsou takový, jakoby, vypadá to jak nějaká jeskyně, nějaký krápníky takový. Tak tam se musíme dostat. A nejdřív udělat právě ty krápníky, ale ty krápníky tak či tak budeme dělat teda jakoby až příště u Maky, jo. Takže to dneska jako opravdu nestíháme lidi. Protože to bude pěkně hodně dlouho. Jo, jsem dole. Super, tak já se k tobě portnu. Je, tučňák. Počkej, jaký maso je z tučňáka? Řekla bych, že možná žádný. Schválně to zkusíme, jo. Jo, jenom pírko. To by mě fakt nenapadlo, že z něho bude teda jenom pírko. Chudák, tučňák. No, ok, tak bohužel lidi. Já se asi omlouvám, ale jak to vypadá, tak tady to asi dneska ukončíme. Udělali jsme teda tyhle ty dvě věci. Hlavně jako důležitýho bosse jsme zase udělali. A příště u Maky teda půjdeme do nebes. Půjdeme do, jakoby na ostrov obrů v podstatě. Aha. A budeme hlavně muset teda nechat vyrůst Jacobu fazoli. To bude zajímavý. Tak jo, uvidíme se příště lidi. Omlouvám se za to, že kratší díl, ale uvidíme se příště a zatím se mějte. Čus! Čus!